Dobrý den. Útoky na privátní sítě v roce 2023 z pohledu turistí sítě Sentinel. Spíš je to taková reklama na věci, které se těch dat týkají, to znamená na zobrazování těch dat, který sbíráme. Protože pak to finální bezpečnostní vyhodnocení spíš leží na týmu CSIRT. Jmenuji se Filip Hron, abych se představil krátce. V IT jsem začal jako databázová podpora. Potom díky Pythonu jsem se dostal do projektu Turis, kde pracuji od srpna 2020. A pracuji především na backendu k rozhraní Reforis, to je vlastně uživatelský rozhraní routeru, a pracuji v týmu Turis Sentinel. Takže co je router Turis? Všichni asi to tady znáte, já jenom krátce řeknu pro všechny, kdo to neznají. Je to vlastně open sourceový zařízení. Tady vidíme Turis Omnia, novější, tady je první jednička. Vlastně to začalo jako startup. Náš Turis je open sourceový, je aktualizovaný, používáme zálohovací systém. Co je Turis Sentinel? Turis Sentinel je systém, je to soubor nějakých komponent pro kolekci dat o útocích. Rozděluje se na dvě části, to znamená na tu, která to sbírá, a na část klientskou, kde vlastně se ty věci, které vyhodnotíme, aplikují. Pro router to znamená ochranu v reálném čase, dynamický firewall, to znamená firewall, který upravuje pravidla na základě těch dat okamžitě. No a v neposlední řadě, a to je vlastně účel téhle přednášky, z něj generujeme Sentinel View a report. Sentinel View to uvidíme za chvíli. Zdrojem dat pro tu síť Sentinel jsou především minipoty, to znamená, to jsou mini honeypoty, kde útočníci zkouší přes tyhle protokoly FTP, SMTP, Telnet a HTTP minipot přistupovat vlastně na tu privátní IP adresu čtyřkovou toho routeru, ať už je v kanceláři nebo v domácnosti. Vidíme tady krásnou statistiku, tohle jsou čísla za celý rok a vidíme, že nejoblíbenější jsou SMTP minipoty a nebudu se do toho hloub pouštět, protože ještě ukážu, k čemu vlastně ten Sentinel View funguje. Web Sentinel View najdete na view.sentinel.turis.cz. Je to vlastně stránka, která agreguje a kategorizuje to reportování z těch našich minipotů. Najdete zde vlastně aktuální náhled dynamického firewallu, což vlastně je soubor akcí, které se dějou na jednotlivých routerech, a je tam k tomu i vlastně náhled toho, co se vyhodnotí, jakože jde do graylistu, a pak seznam všech adres, které jsou jakoby filtrované. Na webu Sentinel View ještě můžete najít kontrolu hesel, to znamená, to jsou ty hesla, které útočníci v rámci těch protokolů, ať už je to SMTP nebo HTTP, tak který nám generují, protože používají uživatelské jméno a heslo. A my jsme udělali takový náš maličký nástroj na to, abyste ověřili, jestli třeba použili vaše heslo. Hesla se neposílají, posílá se jenom část, je to podobně udělaný jako Have I Been Pwned vlastně. A na webu Sentinel View můžete vidět i historii graylistu. Ke každý sekci toho zobrazení těch hrozeb máme mapu, která vlastně běží v rámci toho současného náhledu, a můžete si tam prohlídnout jednotlivé intervaly, ze kterých se ty data sbírají. To znamená, máme to rozdělené po hodinách, 12 hodinách, po dni, týdnu, měsíci, třech měsících a rok zpátky. Kromě toho, že děláme tenhle web, který vlastně funguje úplně sám, automaticky, tak
ještě částečně ručně vytváříme měsíční Sentinel report, což je nástroj, což je takový přehled, přehled věcí, které jsme sesbírali za ten měsíc podle nějakých metodik, které jsme zatím zvolili. A protože běží první rok, tak teď se vracíme k tomu, jak jsme to vlastně vytvořili a budeme přehodnocovat a ještě měnit ten vzhled a data, které se tam zobrazují. Liší se to od toho webu tak, že kontext je, jak jsem řekl, v rámci jednoho měsíce generujeme soubor PDF a vlastně díky tomu, že pracujeme s nějakým menším souborem dat ručně, tak to porovnáváme mezi jednotlivými měsíci a na základě toho píšeme shrnující komentář, který se týká spíš těch dat jako takových, než nějakého profesionálního bezpečnostního vyhodnocení. Součástí toho reportu můžou být grafy. Tady zrovna vidíme metody z měsíce XY, nevím, vzal jsem náhledově. Za ten rok jsme napsali pár zajímavých věcí a nejzajímavější nám přišly hesla, protože to je taková věc, co zajímá i laika. Snažíme se ten náš report samozřejmě směřovat k odborné veřejnosti, ale zároveň počítáme s tím, že člověk, který si třeba koupí náš router, tak se o to taky bude zajímat a nemusí to být úplně profesionál. To znamená, nejčastější heslo, které jsme změřili tenhle rok, bylo 1, 2, 3, 4, 5, 6, jako v totálu. A i další číselné řady tam můžete vidět, když si to rozkliknete. Mě zaujala za celý rok LeadSpeak varianta password, protože to je hodně často skloňované heslo. A myslím si, že LeadSpeak byl cool někdy před 20 lety, tak je zajímavý, že to používají ty hackři ještě teďkon. A pak máme hesla, které fungují jako sekvence stisknutých kláves, QWERTY podobně. To znamená, když vezmete klávesnici, kouknete se, jak tam jdou ty klávesy po sobě, tak rádi používají takovýhle hesla. Takže to už jsem si přeskočil jeden slide, protože to vlastně jsou zajímavě tvořené hesla. To znamená, tady máme vlastně náhled z toho Sentinel View. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, password, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, bla. Kromě té sekvence z těch stisknutých kláves, které můžou být různý, tady máme 1, Q, 2, V, 3, E, 4, R, pak máme třeba 1, Q, A, různě, jo. Vymyslete si nějaký obrázky na klávesnici, tak tohle rádi útočníci používají, nevíme proč, jenom je taková zajímavost. Pak máme hesla, které jsou tvořena nějakým algoritmem, kdy vlastně hackři zřejmě si oblíbili zavináč 1, 2, 3 a třeba jednu dobu, jeden měsíc byly nahoře jenom takovýhle hesla. U některých útočníků vlastně jsou vidět píky v určitých obdobích a ten jeden nejaktivnější třeba zkouší jedno heslo, zkouší ho jeden den, pak to najednou skončí a zkouší zase další heslo. Takže to jsou takové drobné zajímavosti, které se z toho Sentinel View dají vyčíst. Za rok jsme změřili, že nejvíc unikátních útočníků je z Číny, pak jde Indie, Amerika, Brazílie. Neznamená to, že bychom chtěli na někoho ukazovat, ale to jsou prostě IP adresy, které patří do ASN těchto zemí. A pak tady máme další tabulku, ta vlastně je vidět taky na hlavní stránce toho Sentinel View, a tam jsou útoky pro jednotlivý útočníky jako v
sumárně. To znamená, tady máme unikátní útočníky, hodně čínských IP adres útočí a tady dvě z Rumunska útočí prostě úplně neskutečně všude prostě. Kromě těch minibotů, který jsme si ukázali na začátku, to znamená, to jsou služby FTP, HTTP, SMTP a Telnet, tak sbíráme i z firewallu toho routeru malý a velký port scan. Rozděluje se to tak, že malý port scan je, když se skenuje několik portů jenom najednou od jednoho útočníka nebo z jednoho zdroje, a velký port scan, když těch portů prostě projede víc. To znamená, zřejmě se jedná o velkou rybu. Tady můžeme mít velkou chybovost, to znamená, tohle je port, který používá sdílení souborů přes P2P sítě. Základní společné statistiky. Jak jsem říkal, nejoblíbenější pro útočníky je v místech, kde se nacházejí naše routery, minipod SMTP, a z toho vlastně vzniká ten seznam těch hesel a uživatelských jmen. Máme zkušenost, že jedna adresa zaznamenává velký počet útoků spíš než jako víc adres, že by útočilo. Tady vlastně máme z posledního reportu 3 adresy z Rumunska, 3 adresy z Iráku a dál. Telnet je sice v porovnání s ostatníma protokolama zanedbatelný, ale vzhledem k tomu, že ho některé starší síťové zařízení používají pro komunikaci, tak si myslím, že to je docela nebezpečný. Tohle je vlastně nápis konec a ten znamená, že už jsem vyčerpal všechny svoje témata. A pokud máte nějaké otázky, tak vám je zodpovím. Máme tady jeden dotaz, ano. Dobrý den, mám takový kratší otaz pro routery. A co stalo s routerem MOX? On ještě, budete s ním pokračovat nebo ne? Můžu poprosit tady mýho kolegu? Halo. Router MOX jsme vyráběli, bylo zajímavý tím, že byl modulární a byla to skvělá hračka. Bohužel, jak byl modulární a byl komplikovaný, tak se setkal s velkým nepochopením obecné populace. Takže bohužel zůstal nepochopen a asi nebude mít svého následníka. Tak to jsme se trošku teda dostali off topic. Ještě nějaký dotaz s ohledem k projektu Turist Sentinel? Pokud ne, nebudeme to zdržovat, protože jsme pořád ve skluzu. Já moc děkuju ještě jednou Filipu Hronovi. A můžu ještě říct něco? Řekni. Kdybyste se chtěli na cokoliv ohledně Turist Sentinelu zeptat, zastavte se u nás na stánku. Děkuju. Výborně, děkujeme.